All right, well, let's start back up. Tak pojďme se vrátit tam, kde jsme skončili. And as we do, I would like to open it up for any questions or comment. A než začneme, tak jestli máte nějakou otázku, připomínku, tak dáme prostor. I would like to know how this strikes you. Rád bych věděl, jak se vás toto dotýká, jestli vás to oslovuje. Positive or negative. Ať už je to pozitivní nebo negativní. It may be a question you have, it may be insight that you have. Možná máte nějakou otázku, možná máte něco, co by přispělo do naší diskuze. But I would certainly love to interact with you. Ale moc rád se s vámi o tom pobavím. So who has a comment? Takže kdo máte nějaký koment, nějakou připomínku? Yes, sir, all the way in the back. Yeah. Takže otázka je, když nejsi kazatelem, ale chtěl by si pozbudit svého kazatele, aby tímto způsobem kázal. Tell him to move to the United States and live with me for a while. Řekni mu, ať se přestěhuje do Ameriky a na chvilku se nastěhuje ke mně domů. You know, that's a challenge because not every pastor wants to be this. A ne každý kazatel by chtěl být takovýmto kazatelem. And there are many reasons for that. A proto může být mnoho důvodů. Some pastors have never been trained. Někteří kazatelé nikdy neprošli tréninkem. And so they would be trying to do something that they're not equipped to do. A tak budou zkoušet dělat něco, pro co nejsou vybaveni, pro co nejsou vyzbrojeni. It obviously takes some degree of study. Určitě potřebuje člověk studovat aspoň trochu. For other pastors, they never had examples or role models like this. Někteří další kazatelé neměli ve svém životě nějaký příklad muže, který by kázal tímto způsobem. So therefore they've chosen other men to emulate. A tak tyhle ty příklady, které tam nejsou, tak nahradili nějakými jinými příklady. Sometimes there's a pecking order in a denomination. Někdy přijde na denominaci a je tam takové to různé pořadí. Like a ladder you climb. A lidé se snaží jakoby mít tu kariéru v té denominaci a dostat se na ty vyšší místa. And in order to get to the top of the ladder, a k tomu, aby si se dostal na ty vyšší místa, you have to preach a certain way. Tak potřebuješ také kázat určitým způsobem. In order to have the approval of others who are in leadership in that denomination. Protože když budeš kázat tím správným způsobem, podle toho, jak ty lidé se to jeví, tak oni tě pak dosadí do těch vyšších pozic. And so for that reason they mimic other preachers to get to the top. Tak namísto toho, aby měli výkladové kázání, tak zas napodobují jiné kazatele k tomu, aby se dostali do těch správných míst. I mean there are many reasons why. Takže ty důvody mohou být opravdu různorodé. And to for them to become this would require either for them to come to a conference like this. A tak pro takového člověka, aby se stal tím biblickým kazatelem, buď by musel přijít na takovouto konferenci. Or to read certain books. Musel by studovat různé knihy. I personally have learned how to preach by listening to other great preachers. Já osobně jsem se naučil kázat tím, že jsem poslouchal biblické kazatele. And now with the internet and podcasting. A nyní, když máme internet, máme podcasty. Anyone can listen to the greatest preachers in the world 24 hours a day. Tak kdokoliv celého světa může poslouchat ty nejlepší kazatele 24 hodin denně. So it would be a matter of encouraging him to listen to the right preachers. Tak ho můžeš pozbudit v tom, aby poslouchal ty správné kazatele. It also requires an element of humility. Je také potřeba mít určitou část pokory. There's a saying in America, it's hard to teach an old dog new tricks. Je takové to rčení, že starého psa těžko naučíš novým trikům. And the older you become, the more set in your ways you are. Čím jsi starší, tím seš víc zaježděn v těch svých kolejích. Yeah, and once you hit age 45, many people stop learning how to think. A když dosáhneš na ten věk 45, tak spousta lidí už přestane se učit, jak myslet, jak přemýšlet. So from age 45 to the rest of their life is just a repetition of what they learned from age 20 to 45. A tak od 45. roku mnoho lidí už jenom opakuje to, co se do toho 45. roku naučilo. I do know this from human nature.
Já tohle to vím na základě té lidské přirozenosti. That to get someone to do something, you need to be as positive as you can be. Pokud chceš někoho ovlivnit, tak potřebuješ být opravdu pozitivní, tak nejvíc, jak jen můžeš. So I would be a great supporter of my pastor. Takže určitě bych se stal někým, kdo podporuje mého kazatele, and kdo povzbuzuje. Perhaps wait for the right moment when you could speak to him. Vyčkat na tu vhodnou chvíli, kdy můžete mít takovýto rozhovor. It's like Nehemiah was the cupbearer to the king. Na příkladu Nehemiáše je to dobře vidět, že on je tím číšníkem u krále. And he had to wait for the right moment when the king finally said, "Why are you so sad?" Čeká na ten správný moment a ten moment přišel, když se ten král zeptal, Nehemiáši, proč jsi smutný? And that was the door God opened for Nehemiah. To byla ta příležitost, kterou Bůh připravil k tomu, aby Nehemiáš mohl mluvit. How could I be happy when the walls of my people are broken? Jak se mohu radovat, když ty zdi Jeruzaléma jsou pobořeny? And you would have to wait for the right moment. Je potřeba počkat na ten správný moment. And there's no guarantee that moment would ever come. Není žádná garance toho, že ten moment přijde. Yeah. But I will say this, whenever there are reformations. Ale chci říct jednu věc, kdykoliv, když nastane období reformace, když přichází reformace. Whenever there are true great awakenings. Kdykoliv je probuzení, skutečné probuzení v církvi. There has always been a coming back to this. Tak je to vždycky na základě toho, že lidé se vrací k písmu a k výkladovému kázání, yeah, k biblickému kázání. Yeah. It's always coming back to old paths. Když se navracíme k těm starým způsobům, k těm biblickým způsobům. Yeah. But thank you for your question. Děkujeme za tvoji otázku. Yeah. All right. No other questions. Let's hop back into our material then. Tak se vrátíme k našemu vyučování. Yeah, just very briefly some basic definitions. Jenom velmi letmo některé základní definice. Of expository preaching. Které se týkají toho výkladového kázání. To begin with John Calvin. Začneme Janem Kalvínem. The Genevan reformer. Tím reformátorem z Ženevy. Regardless of what you may think of his theology. Ať už o jeho teologii máte jakýkoliv názor. He stands as the premier expositor over the centuries. On je tím jedním z nejlepších expozitorů, vykladačů písma v těch uplynulých stoletích. The quality of his expositions remain unmatched over the centuries. Kvalita toho jeho výkladu písma je nesrovnatelná. He has said expository preaching is the explication of scripture, which means the interpretation of scripture. On řekl vysvětlování písma, vykládání jeho přirozeného a pravdového významu tak, unfolding its natural and true meaning, tak aby bylo aplikovatelné v životě shromáždění. While making application to the life of the congregation, tak aby bylo aplikovatelné v životě shromáždění. While I'm at this definition, let me give you this verse. Když se díváme tady na tu definici, tak vám řeknu jeden verš. It's 1 Timothy 4, verse 13. 1. Timoteovi 4, 13. Timothy is in Ephesus, where Paul has placed him. Timoteus je v Efezu, to je to místo, kam ho Pavel dosadil. Timothy is a young man in the ministry. On je mladým mužem, který je ve službě. He is pastoring the church at Ephesus. Stará se o ten zbor v Efezu. Which has had some of the greatest teachers the church has ever known. A tenhle ten zbor v Efezu měl jedni z těch nejlepších učitelů, které kdy v historii byly. But Timothy is in a very difficult place. Ale Timoteus je ve velmi obtížné situaci. He has unqualified elders. Má nekvalifikované starší. He has unqualified deacons. Má diákony, kteří nejsou kvalifikováni. He has women who have usurped their role in the church. Má ženy, které si tak jakoby přivlastňují tu vůdčí roli v církvi. There is the neglect of the widows. Lidé se nestarají o vdovy správným způsobem. There is the gnostic heresy. Je tam ten gnosticismus, ta hereze toho gnosticismu. And on and on and on. A mohli bychom pokračovat celý den. And Paul says this to Timothy. A tohle, co Pavel říká Timoteovi. Until I come. Dokud se nevrátím. Give attention to. Tak věnuj pozornost. And this verb give attention to means devote yourself entirely to this. A to slovo je oddej se plně. And he tells him three things. A on mu říká tři věci, kterým se má plně oddat. And these are the three things to which you must entirely devote yourself. A tohle jsou ty tři věci, kterým ty se potřebuješ naprosto oddat. And to which I must devote myself. A to stejné platí pro mě. Give attention to the public reading of scripture. A veřejné čtení písma. To exhortation.
pozbuzování and to teaching. A vyučování. Those are the three essential marks of expository preaching. Tohle to jsou tři základní znaky výkladového kazatele nebo výkladového kázání. If you understand these three component parts, you understand the engine that drives expository preaching. Pokud rozumíš těm třem částem, potom rozumíš tomu motoru, který žene výkladové kázání. You read the text. Přečteš text, you teach the text, vyučíš nebo učíš ten text, and you exhort with the text. A potom pozbuzuješ na základě toho textu nebo vybízíš na základě toho textu. Then you move on to the next text. A potom se přesuneš k další pasáži, k dalšímu textu. It's very simple. Je to velmi jednoduché. Read the text, přečíst tu pasáž, teach the text, učit tu pasáž, exhort or apply the text. A pomoct lidem aplikovat tu pasáž v jejich životech. What's hard is to be any other kind of preacher. Co je těžkého, je být jakýmkoliv jiným kazatelem než tím, kterého zde máme popsaného. If you're not an expositor, pokud nejseš vykladačem, you're gonna have to know everything about the culture, potom potřebuješ znát všechno, co se týká kultury. Everything about the music industry, všechno ohledně nejnovější hudby. You're gonna have to know all the latest movies, a všechny nejnovější filmy. You're gonna have to read all the latest books, musíš přečíst nejnovější knihy. You're gonna have to be up to speed on politics, a musíš znát všechno o politice. You're gonna have to know the latest about the European Union, a všechno, co se děje v Evropské unii. You're gonna have to know everything about the financial community, všechno, co se děje ve finančním světě. You're gonna have to know everything about everything, musíš znát všechno o všem. And to be conversant with it, a ještě umět o tom debatovat, konverzovat, and stand up in front of people, a pak přijít a postavit se před lidi, and just talk about everything in the world, a mluvit o všem možném ve světě. I don't think anyone in this room is smart enough for that. Já si nemyslím, že je tady jediný člověk v této místnosti, který by byl dost chytrý na to být takovýmhle člověkem. I don't think anyone in the world is smart enough for that. Já si nemyslím, že nikdo na světě má takovou kapacitu. But instead, as expositors, what we do, namísto toho my jako vykladači písma, is something that you can do. Děláme něco, co každý jeden z vás může dělat. This is an achievable goal. Tohle to je cíl, který je dosažitelný. You can do this. Můžeš to zvládnout. Can you read? Umíš číst? You can read the text. Určitě umíš přečíst text. Can you understand the text? Dokážeš pochopit ten then text? You can teach the text. A pokud ho dokážeš pochopit, potom ho můžeš učit. Do you know something of what it is to live the Christian life? Vyučovat. Víš něco o tom, jak žít křesťanský život? Then you can apply the text. Potom můžeš ten text aplikovat. Read it, explain it, apply it. Přečíst, vysvětlit, aplikovat. Put an introduction at the beginning and put a conclusion at the end. Na začátek dej úvod a nakonec dej závěr. You got an expository sermon. A máš výkladové kázání. So we'll talk more later about how to put together an expository sermon. Ale my budeme ještě mluvit více o tom, jak dát dohromady výkladové kázání. But this is the simplest way to preach. Ale tohle je ten nejjednodušší způsob, kterým můžeme kázat. But it is also the most profound. Ale je to také ten nejdůležitější, nejhonosnější, nejváženější. It will also require the greatest study of the Bible. A vyžaduje také to největší úsilí ve studiu písma. Can you imagine any greater discipline than to study the Bible? Dokážeš si představit nějakou větší disciplinovanost než to, že studujeme písmo? Let me look at a few other definitions. Pojďme se podívat na pár dalších definic. J.I. Packer. J.I. Packer. Says the true meaning of preaching is. On říká, pravou myšlenkou kázání je, that the preacher should become a mouthpiece for his text. Aby kazatel byl pouhým náustkem textu. Now let me just stop for a moment. That is a beautiful imagery. A tohle je nádherný příklad. You are simply a mouthpiece for the text. Vy jste jednoduše těmi ústy pro ten text, který je před vámi. Just as Radek is standing next to me and interpreting for me. Tak jako Radek stojí tady vedle mě a překládá, vykládá, je mými ústy. He is my mouthpiece to you. On se stal tím mým náustkem pro vás, on je těmi mými ústy. What Radek is to me to you, you are to be for the Bible to the people. A to, co je Radek pro mě pro vás, máte vy být a pro vaše, máte vy být pro Bibli, pro vaše lidi. He is explaining what I'm saying so that you can understand. Vysvětluje to, co já říkám, proto aby vy jste tomu rozuměli. That is what you do. You are explaining the Bible so that people can understand it. A to je to, co děláte za kazatelnou. Vy vysvětlujete písmo proto, aby bylo lidem srozumitelné. You're a mouthpiece for the text. Vy jste ústy tomu textu. And just as he is not to add anything to what I'm saying. A stejně tak jako on nemá přidat nic k tomu, co říkám. And he's not to hold back anything that I'm saying. A nemá nic vám zatajit. Even so, you are to be a mouthpiece for the text. Tak stejným způsobem vy máte být těmi ústy pro písmo. Some preachers think they're smarter than God.
God. Někteří kazatelé si myslí, že jsou chytřejší než Bůh. They think they know better than God. A myslí si, že znají věci lépe než Bůh. And so they want to help God. A tak chtějí Bohu trochu pomoci. And they want to add to what God has put in His Word. A chtějí přidat k tomu, co Bůh dal do svého slova. But thinking themselves to be brilliant, they're actually fools. A zatímco si myslí, že jsou brilliantní, tak se stali blázny. Or they think they're smarter than God and they want to hold something back. Myslí si, že jsou chytřejší než Bůh a říkají si, tohle to těm lidem nepředám, neřeknu. If God has put it in His Word, then we must teach it. Ale pokud to Bůh dal do svého slova, potom my to máme vyučovat. So Packer is saying the true idea of preaching is that the preacher becomes the mouthpiece for his text. Tak J.I. Packer říká, pravou myšlenkou kázání je, aby kazatel byl pouhým náustkem textu. Opening it up. Otvíral ho. That's that Greek word dianoigo, opening it up. To je to řecké slovo, které jsme měli před chvílí, otevírat. And applying it. A aplikoval ho. As a word from God. Aplikoval ho posluchačům jako Boží slovo. To his hearers. Pro jeho posluchače. Talking only in order that the text itself may speak and be heard. Mluvíce pouze proto, aby text promlouval a byl slyšen. And then Packer succinctly describes expository preaching this way. A potom J.I. Packer shrnuje to výkladové kázání následujícím způsobem. He says it is letting text talk. On říká nechat text promlouvat. Nechat promlouvat text. That's what you do as an expositor. You are letting the text talk. To je to, co děláš jako vykladač písma. Necháváš ten text, aby promlouval. There are many other definitions. I'm going to withhold reading all these definitions. Máme spoustu dalších definicí, ale kvůli času se posuneme dál. But you have written for you in your notes. You can underline what strikes you. Máte je ve svých poznámkách, můžete si je přečíst později. Now, I want to talk about the necessary balance. Ale chci mluvit o té důležité rovnováze. Martin Luther used to talk about a soldier being on a horse. Martin Luther mluvil o vojáku, který je na koni. And how easy it was for the soldier to fall off one side of the horse or the other. A mluvil o tom, jak je velice jednoduché pro toho vojáka spadnout buď na jednu nebo na druhou stranu. Like he's a drunk man, he can't stay on the horse in the middle. Tak jako kdybyste tam dali nějakého opilce, nedokáže zůstat na hřbetu toho koně. And so it is for the biblical preacher. Stejné je to s tím biblickým kazatelem. You've got to stay on the middle of the horse. Vy potřebujete zůstat na hřbetu toho koně. And be careful not to fall off onto one side or the other. A musíte dávat pozor, abyste nespadli ani na jednu stranu. Some preachers become all exposition but no preaching. Někteří kazatelé jsou na té straně, kde jsou plní té expozice toho výkladu, ale není tam žádné kázání. Other preachers become all preaching but no exposition. A na druhé straně jsou kazatelé, kteří kážou, ale není tam žádný výklad, není tam žádné objasnění toho, co ten text znamená. And both are a distortion of what expository preaching is. A oba ty případy jsou chybné. To není, co je výkladové kázání. So I want to talk about the danger of the imbalance one way or the other. A tak já chci mluvit o tom nebezpečí, které se nachází na té jedné nebo na té druhé straně. All right, what if you're all exposition but no preaching? Co se stane, když máte tu nerovnováhu, kdy vykládáte ten text, kdy otevíráte ten text, ale nekážete? If that is so, then you're all information but no exhortation. Pokud je to pouze výklad a ne kázání, potom can you repeat that last sentence? Yeah, you're all information but no exhortation. Tak pouze předáváte informaci, ale nevybízíte lidi k ničemu. You're all teaching but no preaching. Jenom učíte, nekážete. Your pulpit message, it's cerebral, it's cognitive. To kázání je pouze zaměřeno na to kognitivní myšlení. It's just all intellectual. Je to pouze intelektuální. And your preaching becomes lifeless. A to vaše vyučování je bez života. And cold. Je studené. Very calculating. Je vypočítavé. Very boring. Velmi nudné. You're all head, no heart. Je to všechno o hlavě, žádné srdce. And your congregation becomes all hearing but no doing. A vaše kongregace, váš sbor hodně slyší, ale nic nedělá. Your congregation becomes professional note takers. A ten váš sbor se stane takovými těmi profesionálními písaři, kteří si jenom zapisují. It's just like a classroom. Je to jako kdybyste seděli ve třídě. It's just all facts. Je to pouze fakta a fakta a fakta. And it's what I call a data dump. A já to nazývám takovým tím
takovýma těma popelářema, který jedou a vyhrnou na vás všechny ty data. And with the computer, you're just jamming more information into the sermon. Je to jako kdybyste vzali počítač a začali do něj ládovat další informace. And it's like an omelet. You just keep putting more word studies in. A je to jako když dáte omeletu a jenom tam přidáváte další věci. And more cross references. A víc veršíků, víc nejrůznějších studií slov. And more historical background. A víc historie. It becomes an encyclopedic lecture. A stane se z toho takové encyklopedické vyučování. And the preaching has very little passion. A takové to vyučování je naprosto bez vášně, bez srdce, bez citu. Very little heat. Není tam žádný oheň, není tam žádná vášeň. And so there is very little transformation of people's lives. Nedochází tam k proměně těch lidských životů. That is one extreme. To je jeden extrém. And you need to avoid that like the black plague. A potřebujete se tomuto extrému vyhnout tak, jako byste se potřebovali vyhnout moru. Now, the other extreme. Ale na druhé straně ten druhý extrém. Is all preaching but no exposition. Máte pouze kázání, ale žádný výklad. That means you're just a bunch of hot air. To jsou jenom prázdná slova. You've become very good at saying nothing. Stali jste se velmi dobrými v tom, že dobře říkáte nic. And I would put it this way. Já bych vám to řekl následujícím způsobem. You're trying to fill the building, but you never fill the pulpit. Snažíte se naplnit tu vaši budovu, ale nikdy vám nejde o to naplnit kazatelnu. The message is very shallow. To kázání je velmi povrchní. It's very superficial. Je velmi vypočítavé. It's all about the style of the delivery. Je to pouze o tom stylu, kterým předáváte tu informaci. But there's no substance to the message. Ale není tam žádný obsah. The preacher is very dramatic. Ten kazatel je velmi takový dramatický. He's very theatric. Má až takové jakoby divadelní excesy. But he has no sound doctrine. Ale nemá žádné zdravé učení. And he has no theology. Nemá žádnou teologii. And he trivializes the Bible. A naprosto jakoby zlehčuje písmo. And he abuses the pulpit. Zneužívá kazatelnu. And he manipulates people. Manipuluje lidi. And he would be a very good used car salesman. A byl by velmi dobrým člověkem v nějakém autobazaru, který by dobře prodával ojetá auta. In America we could say he could sell ice cubes to Eskimos. A v Americe my bychom řekli, že takový člověk by dokázal prodávat kosky ledu Eskimákovi. He could sell sand to Arabs. Dokázal by prodávat písek do Saudské Arábie. So, those are the two extremes. Takže to jsou ty dva extrémy. And I am not arguing for either extreme. A já nechci, abyste se stali buď tímhletím člověkem nebo tímhletím člověkem. Instead, I'm talking about the balance between the two. To, co já vás tady učím, je ta rovnováha, zůstat v tom středu. And let me just tell you, when you bring exposition together with real preaching, když vezmete výklad a spojíte ho s opravdovým kázáním, that is like bringing gas and fire together. Tak je to, jako kdybyste vzali benzín a zápalky. And there is an explosion. A dojde k tomu výbuchu. Of power. Výbuchu té síly, té energie. The most powerful preacher in the world. Ten nejmocnější kazatel na světě. Is the biblical preacher. Je ten, který káže Bibli. Now, the Puritans. Puritáni. The Puritans were those great men in England in the 17th century. Puritáni byli ti ohromní muži a ženy v Anglii v 17. století. Who were some of the greatest men who ever lived in the history of the church. Jedni z těch největších a nejlepších lidí, kteří kdy byli v historii církve. And the Puritans understood preaching this way. A Puritáni rozuměli kázání následujícím způsobem. They said there needs to be a fire in the pulpit. Oni řekli, za kazatelnou musí být oheň. And a fire gives off two elements. A oheň vydává dva elementy. A fire gives off light. A vydává světlo. And a fire gives off heat. A vydává teplo. And you cannot separate the two. A tyhle ty dvě složky se nedají odloučit. Wherever there is fire, there is both light and there is heat. Kde máte oheň, tam máte světlo a máte teplo. There is to be the light of explanation. Je tam potřeba toho světla, toho výkladu. The light of truth. To světlo té pravdy. The light of illumination. A světlo osvětlení písma. But it is to come with the heat of passion. Ale je potřeba, aby to přišlo v ruku v ruce s tím teplem té vášně. And the heat of fervency. A té vytrvalosti a
And when the two are together, a když tyhle ty dvě jsou dohromady, that is real preaching. Tak to je to opravdové kázání. If you're just all light and no heat, pokud máte jenom světlo, ale žádné teplo, you're all exposition but no preaching. Tak jste jenom výklad, samý výklad, ale žádné kázání. And if you're all heat but no light, pokud je tam jenom to teplo, ale žádné světlo, you're all preaching but no exposition. Tak kážete, kážete, ale nemáte žádný výklad, neobjasňujete, co písmo znamená. But by this analogy, ale tady ten příklad, you cannot separate light from heat. Nám říká, že nemůžeme oddělit světlo od toho tepla. Wherever there's fire, kdekoliv je oheň, there are both elements. Tak jsou obě ty složky. And if there's a real fire in the pulpit, a pokud je zakázatelnou opravdový oheň, there will be both elements. Tak tam budou obě ty složky. It has been said, bylo řečeno, by some great men of history, jedinečnými muži v historii, that if there is no passion, že pokud není vášeň přítomná, there is no preaching. Tak není přítomné ani kázání. For true preaching has passion. Opravdové kázání je vášnivé. Martin Lloyd Jones was a great preacher in London in the 20th century. Martin Lloyd Jones byl jedinečným kazatelem Božího slova v 20. století. You should read everything you can find by Martin Lloyd Jones. Cokoliv se vám dostane pod ruku od Lloyda Jonesa, přečtěte. A young man once came to Martin Lloyd Jones. Jednou za ním přišel mladý muž. A young man aspiring to go into the ministry. A mladý muž, který chtěl jít do služby. And he said, Dr. Lloyd Jones. A on říká, doktore Lloyde Jonesi. What is the difference between teaching and preaching? Jaký je rozdíl mezi vyučováním a kázáním? And Dr. Lloyd Jones, with that dry British humor. A Dr. Lloyd Jones s takovým tím suchým britským humorem, with that dry sarcasm, s takovým tím suchým sarkazmem, said, young man, mu říká, mladý muži, if you have to ask me the difference, pokud se mě musíš ptát na rozdíl between teaching and preaching, mezi učením a kázáním, it is obvious you've never heard preaching. Tak je očividné, že jsi nikdy neslyšel někoho kázat. Because if you've heard preaching, you would not ask me the difference. Protože pokud bys někdy slyšel někoho kázat, tak bys se mě neptal, jaký je rozdíl. On another occasion, Lloyd Jones explained the difference between teaching and preaching. U jiné příležitosti Lloyd Jones vysvětlil rozdíl mezi kázáním a učením. He said it's the difference between a lecture and a sermon. On říká, je to ten rozdíl mezi lekcí a kázáním. He said a lecture can be given any time. Lekce může být dána kterýkoliv moment. A lecture can be given today, tomorrow, next week or next year. Dnes, zítra, pozítří, za rok. But a sermon must be given now. Ale kázání musí být kázáno dnes. And teď. A sermon comes with a sense of urgency. Kázání má v sobě ten moment té urgentnosti, té naléhavosti. And there is a sense of emergency. Je tam ta pohotovost přítomná. There is a sense of now. Kázání je teď a tady. That comes with the preacher. A to přichází s tím, když přijde kazatel. The preacher never says, "Well, you can take it or leave it." Kazatel nikdy neříká, vem si z toho, co chceš. Kazatel nikdy neříká, buď to přijmi, nebo to odmítni, je to na tobě. The preacher never says, "Well, just go home and think about it." Kazatel neříká, běž domů a přemýšlej o tom. The preacher never says, "Well, we'll figure it out next week." Kazatel neříká, příští týden zjistíme, jak to opravdu je. The preacher always speaks of now. Kazatel vždycky mluví o té přítomné době. Nyní, teď. Behold, now is the accepted time. Nyní je čas spasení. Behold, today is the day of salvation. Dnes je ta příhodná doba. And people must hear the truth now. A lidé potřebují slyšet pravdu teď. And they must respond to the truth now. A potřebují reagovat na tu pravdu nyní. Tomorrow is the devil's day. Zítra to je den satana. Today is God's day. Ale dnešek je božím dnem. Boast not yourself of tomorrow. Nechlubte se zítřkem, nechlubte se tím, co budete dělat zítra. For you know not what a day may bring forth. Protože nevíte, co zítřek přinese. Now, as I want to wrap up this section. Tak já bych rád zakončil tuto sekci, tento oddíl. I want to add this little footnote. A chci vám dát ještě jakou poznámku pod čarou. But it makes a major point. Ale je velice, velice důležitá. The expository preacher. Ten vykladač písma, ten kazatel, který káže výkladově, is the only preacher, je tím jediným kazatelem, who addresses the entire person of the listener, který promlouvá k celému tomu bytí, k celé té osobě toho posluchače, to break man out in his most basic parts, který rozebírá toho posluchače na ty nejelementárnější části. He has mind, affections and a will. Je tam ta mysl, jsou tam ty city, je tam ta vůle. If you are simply addressing the mind of the listener.
Pokud pouze hovoříte k té mysli toho posluchače. And it's one mind reaching another mind. A je to jedna mysl zasahující druhou mysl. That is a lecture. Tak to je vyučování, to je nějaká lekce. It's just a transfer of information. Je to pouze přenos informací. If all you are doing is addressing the affections and the emotions of the listener. Pokud to jediné, na co se zaměřujete, jsou emoce toho posluchače. It is one heart reaching another heart. Tak je to pouze jedno srdce zasahující druhé srdce. That is simply a devotion. A to je jednoduše takové oddání, stišení se. How would you describe devotion in a different way? A devotional is sentimental. Je to takové sentimentální. And you're simply a motivational speaker. A jsi pouze takovým tím motivačním řečníkem. But you bypass the mind. Ale obcházíš mysl. And you're simply trying to pluck the heartstrings of people's emotions. A pouze se snažíš hrát na city. That's just one heart reaching another heart. To je to, co se děje, když je to ze srdce do srdce a nic jiného. Other preachers simply want to address the will. Další kazatelé chtějí zasáhnout tu vůli, tu oblast té vůle. And they simply want to tell people what they must do. A chtějí říkat lidem, co mají dělat. And they end up manipulating people. A to, co se děje, je, že na konci manipulují ty lidi v těch jejich sborech. And many times they become legalistic. Velice často se stanou legalistickými. And zákonickými. It's simply one will trying to shape another will. A je to jednoduše o tom, že jedna vůle se snaží sformovat vůli někoho jiného. Only the expository preacher. Pouze ten člověk, který má výkladové kázání, který je vykladačem písma. Addresses the mind and the affections and the will of the listener. Tak zasahuje mysl, city i vůli toho posluchače. And when I'm writing my sermons, I'm aware of all three areas. A když já píšu své kázání, tak mám v mysli všechny tyhle ty tři oblasti, na které se chci zaměřit. This is what you want to do. Tohle to je to, co chcete dělat. You must instruct the mind. Potřebujete instruktovat, vyučovat mysl. And it all begins with the mind. A všechno to začíná v mysli. And if you begin any place else, a pokud začnete kdekoliv jinde než v mysli, your preaching will be very shallow at best. Potom vaše kázání bude velmi povrchní, při nejlepším. You must first teach the mind. V první řadě musíte vyučovat mysl. But then, second, you want to ignite the heart. Ale potom chcete rozdmíchat tu vášeň, ten oheň v tom srdci. And you want to inspire the heart. Chcete inspirovat to srdce. And move the affections. Chcete, aby tam byly ty emoce. And then you want to challenge the will. A nakonec chcete vyzvat tu vůli. I want you to know something. Chci, abyste něco věděli. I want you to feel something. Chci, abyste něco cítili. I want you to do something. A chci, abyste něco udělali. And you do not want to be one-dimensional as a preacher. Jako kazatelé nechcete žít pouze v jedné dimenzi. And you do not want to be two-dimensional. Nechcete žít ve dvou dimenzích. You must be three-dimensional. Musíte být trojrozměrní ve všech třech dimenzích. And so in order to do that, you must explain the meaning of the text. A k tomu, abyste toho dosáhli, musíte objasnit, vysvětlit, vyložit ten text. That is to instruct the mind. To je to, co zasahuje mysl. And you want to inflame the affections. Chcete rozdmíchat ty city, to srdce. Great preaching lights people up. Dobré kázání rozzáří lidi. It fires people up. Rozdmíchá ten oheň, který mají ve svých kostech. And then you want to challenge the will. A nakonec přichází ta výzva pro tu mysl, pro tu vůli. And show people how they must live. Ukázat lidem, jak mají žít na základě toho slova. And you must speak with action points. A potřebujete k ním mluvit s takovými těmi akčními body, nebo jak to mají žít prakticky. So, mind, affections and will. Mysl, ty naše city a naše vůle. You got to play with a full deck. Potřebujete hrát s celým tím balíčkem karet. Anything less than that does not hit the mark of expository preaching. Cokoliv méně není výkladovým kázáním. Now, in order to do this, k tomu, abyste byli schopni toto udělat, I want to give you one more footnote. Tak vám chci dát ještě jednu poznámku pod čarou. When you speak with different moods of verbs. Když mluvíte, tak mluvíte v různých slovesných tvarech,
různých slovesných tvarech. Okay. We're going to have to think this through here. I don't know how this is going to fly in Czech language. Uvidíme, jak nám to bude přeložit. All right. There is the indicative mood. Máme tam ten indikativ. Where you are preaching. Když kážete. And you are giving statements of fact. A říkáte ty skutečnosti, ty pravdy, ty fakta. You are explaining what this means. Vysvětlujete, co to znamená. And all preaching has to begin with the indicative mood. A veškeré kázání potřebuje začít v tom indikativu. And you are giving statements of fact about the truth. Kdy mluvíme tu pravdu, která je v tom textu. But you also then must be able to speed shift into a faster gear. Ale potom potřebujeme zařadit dvojku. And you must be able to speak with what is called the interrogative mood. A potom je tam ten v angličtině interrogative. That is the sentence that has a question mark at the end of the sentence. A to je to, kdy je na konci té věty otazník. Where you raise questions. Kdy se ptáte otázky. What is Paul saying here? Co nám tady Pavel říká? Where are you in your life? Kde jsi ty ve svém životě? How does this impact you? Jak tě tohleto oslovuje, zasahuje? What do you think God is trying to say to you in this passage? Co si myslíš, že Bůh touhletou pasáží chce říct tobě? What is holding you back? Co tě držíš zpátky? Why do you procrastinate? Proč čekáš? What would it take for your life to move out for God? Co se musí stát pro to, aby si udělal nějaké kroky pro Boha? Why do you not give your life to Christ? Proč dnešního dne nevydáš svůj život Kristu? That is the interrogative mood. To je ten, já řeknu interrogativ, protože nevím, jak to přeložit. Great. Pardon? Tázací? Tázací. Great preachers know how to move from the indicative mood to the interrogative mood. I don't care what language you're preaching in. A dobří kazatelé, ať už kážou v jakémkoliv jazyce, se dokáží přesunout z toho indikativu do toho tázacího způsobu. You read the book of 1 Corinthians. Když si přečtete knihu, když si přečtete první list Korinským. And you count how many times Paul goes from the indicative mood to the interrogative mood. A všimnete si, kolikrát Pavel jde z indikativu do toho tázacího způsobu. You read the book of Romans. Když se podíváte na list Římanům. Paul is not a bland, boring writer. Pavel není nějakým nudným pisatelem, autorem. And only speaking in the indicative mood. Není to o tom, že by pouze mluvil v tom indikativu. He will ask questions. Pavel se ptá otázky. And what did Abraham find? Co dosáhl Abraham? Of whom does David speak? O kom tady David mluví? Then great preaching speed shifts into a faster gear. A potom to vynikající kázání ještě přejde z dvojky a zařadí trojku. And you speak with the imperative mood. A mluvíte v tom přikazovacím, and v tom imperativu. You speak with commands. Přikazujete. Not suggestions. Ne doporučujete. Not preferences. Ne preference. Not giving people options. Ne, že dáváte lidem na výběr. But you speak with a commanding voice. Ale máte imperativ, máte příkaz. Repent. Čiň pokání. Believe upon the Lord Jesus Christ. Věř v Ježíše Krista. You need to understand Jesus spoke with the imperative mood. A potřebujete si uvědomit, že Pán Ježíš Kristus mluvil v imperativech, mluvil the v apostles preached with the imperative mood. Apoštolé kázali v příkazech. So you go from the indicative, takže máme tam ten indikativ, to the interrogative, k tomu tázacímu, to the imperative, k tomu přikazovacímu, rozkazovacímu and then způsobu, you speed shift, a potom ještě přeřadíte na faster gear, and you speak with the exclamatory mood. What would that be? Exclamatory. That's the sentence with the exclamation point. A to je ta věta, na které na jejímž konci je vykřičník. And you raise your voice. Zvýšíte svůj hlas. And you say, what a great God we have. A řeknete, jakého úžasného Boha máme. What a glorious Savior is the Lord Jesus Christ. Jakého nádherného Spasitele máme. Oh, heaven is a wonderful place. Nebe je úžasným místem. And it causes people within their own hearts to want to say amen. A to, co se děje v srdcích těch lidí, je, že touží potom říct amen. Whether they verbalize it or not. Ať už to řeknou nahlas, nebo je to jenom v jejich srdcích. It's when you're excited about it, they become excited když about it. Když vy jste nadšení o tom Božím slově, oni budou nadšení o Božím and slově. And when you are monotone, they are monotone. Když vy jste monotónní, oni budou monotónní. And so great preaching knows how to use the different moods. A tak vynikající kazatelé ví, jak použít tyhle ty čtyři různé způsoby. Read your Bible. Čtěte svoje Bible. The Bible is written with these different moods. A uvidíte, že všechny čtyři
tyhle ty způsoby najdete. The apostles preached with the different moods. To je, jak kázali apoštole. The apostles wrote with the different moods. To je, jak psali apoštole. As you preach as an expositor, a když jako výkladový kazatel kážete, you must be aware of this. Tak si musíte tyto skutečnosti uvědomovat. Or your preaching will just be one flat line. Jinak vaše kázání bude jenom jedna rovná čára. And I would call that very boring. A já bych ho nazval velmi nudným. So, I know some preachers that are more excited when they give the announcements than when they give their sermon. Znám některé kazatele, kteří jsou víc nadšení, když přijde na oznámení, než když přijde na jejich vlastní kázání. They want to be so dignified during the sermon. Oni chtějí být prostě tak strozí uprostřed nebo skrze to jejich kázání. Tak but they don't know the difference between dignity and rigor mortis. Honosní. They do not know the difference between dignity and rigor mortis. Ale neznají rozdíl mezi takovou jako honosností a utrpením, nebo jak to nazvat. Yeah. They're not dignified in the announcements. To není, jak oni oznamují ty věci, že, které se stanou. They're excited for the church picnic. Oni jsou nadšení z toho, že bude příští týden piknik. They're excited for the building program. Jsou nadšení, že příští týden si vymalujou modlitebnu. They're excited for summer camp. Jsou nadšení z toho, že bude nějaký tábor letní. And then they open their Bible and go to sleep. A pak otevřou Bibli a usnou. So, we'll talk more about this later. Takže budeme o tom ještě mluvit